Zdravím všechny příznivce Max Pavrlík při sledování našeho vašeho vánočního dárku, kterým vás budou provázet Oldřich Gajdoš a Petr Zoubek. Věříme, že se následujících 10 minut budete bavit a zároveň doufáme, že naše vtípky nikoho neurazí. Přichystali jsme si pro vás video, v kterém uvidíte to nejlepší ze srazu Max Pavrlík na Masarykově okruhu v Brně, kde hlavním tahákem byly závody vozů třídy GT1, tak pojďme směle do sestřihu. K tomu, aby jsme se vůbec dostali na okruh, bylo zapotřebí zakoupit takovéhle lístky, nejlépe zlaté karty, aby jsme měli přístup všude po okruhu. Zde můžete vidět Masarykův okruh z výšky a hlavně pedok, kde jsme strávili nemalou část našeho srazu prohlížením závodáků a hledáním výtiváků. Hned na úvod srazu všechny zaujala výška Petra Zoubka a Petra Kulhana. Mimochodem všimněte si toho muže v pozadí, který si je taky fotil. A pracovní název téhle fotky bych prostě nechal Mount Everest a Mariánský příkop MPL. Pěkné babenky. Hej holky! Odstřel mladej. Nádherný pohled na trať a nejenom na trať. Ale i na jezdce, kteří nám tiše záviděli. Pánové, ze zhora se na nás dívají kluci z Max Pavrlík, chtěl bych tam jedno jezdit, tak se snažte, ať podáme dobrý výkon, jo? Jasně, v klidu, samozřejmě. Vítejte v mém království, páni z Max Pavrlík, a hlavně na nic nešahejte. Zatímco my jsme se kochali, mechanici tvrdě makali. No, tady ti to zrovna teda ne. A tady už vidíme tým Ferrari, do kterého si šel Jarda vyřídit smlouvu na příští sezónu. Mimochodem vyřídili i svému stavovému kolegovi Vaškovi Jankovskému. A při té příležitosti se Jarda i u Ferrari vyfotil, avšak tu vlajku držel poněkud divně. Hej Jardo, otoč to! Jo, super! Patrik a Víťa to taky zkoušeli u jednoho týmu, Víťa Fone, který je ovšem nevzal a za to mu tak poničili plakát. No a tady nám Olda machroval se svým 20 megapixelovým foťákem, že se ani pan Drápela nestačil divit, ale Patrik pochopil, že to byla prdel. Vlajkonož Ondřej Drápela, následovan po své levici Martinem Zamanem a po své pravici Tomášem Repíkem, hrdě nesl prapor Max Pavrligy a hrdě vedl svou družinu MPL k dalšímu objevování neznámé krajiny pedoku Masarykova okruhu. Paňáček Michelin zde činil nábor do Max Pavrlík a jako prvním vybraným byl Matěj Zoubek. A při té příležitosti si Olda dohodl kontrakt na další sezónu. Vy to zatím nevidíte, ale Ondra si zde fotí stojící bouráky šéfu Max Pavrlík. Po zkontrolování zaparkovaných aut šéfu jsme opět zvihli kotvy a mířili na tribunu C. Prosím tě, nevíš, jak to Vítě dělá, že je tak dobrý? Ty vole, hele, já nevím, na tom chodím jenom hlídat děti, když on jezdí závody.
Po příchodu na stadion jsme všichni byli dost unavení, a to hlavně naše vajka, a Ondra se to snažil napravit. Nejlepší to heslo tak, aby se tady nikdo nedostal. Ondra, evidentně potěšen úspěšným zapíchnutím vlajky, rozdával svůj úsměv na všechny strany okruhu. Za to Patrik Novotný ten svůj raději skryl a nasadil krátkou odpolední siestičku. Vítě Vácha se svým paraplíčkem byl žhavým kandidátem na titul módní ikona okruhu, již se nakonec nestal. No ale i napříč tomu, paraplíčko sklidilo úspěch u Jardy, který by evidentně měnil za kšiltovku Ferrari. Vlajka Czech Online Racing se opět začala kácet k zemi a nikdo jí nepomohl. Petr Kulhan, vracející se z už úspěšného fotografického lovu, si ji vůbec nevšímal. To samé dělal pospávající po závodech pokukující Marek Slavík, který ji prý neviděl. No, a vidět ji ani nemohl Ondra a Tomáš, který zvuky burácejících motorů brali spíše jako kolébavku. Co pak krásného se tady Ondrovi zdálo? O čem pak snil? Že je motýlem poletujícím na louce? Ne, zdálo se mu, že je závodníkem. Vidíme na velkoplošné obrazovce, která je vám v dispozici tady v prostoru startu a cíle a také na stadioně. Tak. Leading car už se nám řítí do boxové uličky. Zajíždí tam právě teč. Vozy dodržují předepsanou rychlost, stále nám svítí červená. Už maximálně. Tak, i startovní číslo 8 už nám vyhodl kocové uličky. Tak pořadí vypadá, že se nám zachovalo. Každopádně z pohledu diváka to vypadalo, že startovní číslo 1 Andrea Bertolini jako vyrazilo něco dřív, ale zatím se to neřeší, takže uvidíme. Každopádně Tomáš Jenker si udržel svoje druhé místo, kde startovní číslo 7. Spectators to pack up their blankets and picnics and head off back to Brno, Czechoslovakia's or Czech Republic's second largest city, where I'm sure there's an awful lot to entertain them. Úsměv, uděláme si jednu fotečku a když jsme tady tak krásně zborově nastoupení, tak si dáme jednu vánoční. A Jarda jako mistr nám bude dělat hlavní hlas.
This is Christmas.